Přeji krásný den. Jak můžete vidět, tak krásný den můžeme mít akorát uvnitř sebe sama, ale teď vypadá, že každou chvilku bude pršet. Je podzim, opravdu je říjen, skoro půlka října a v tuto dobu, v tom zimovřivém počasí, má hodně lidí problém s respiračními chorobami. Také já jsem k ním patřila a trápily mě hlavně záněty dutin. Spolikala jsem mnoho antibiotik a říkala jsem si takhle teda ne. A já vám teďka řeknu jeden z mnoha způsobů, který mi hodně pomohl, aby se mi už záněty nevracely, a to je užívání konvičky Rinohorn. Jmenuji se Michaela Maďhová a věnuji se sběru, pěstování a užívání bylin pro naše zdraví. Ale dnes vám ukážu, jaké bylinky třeba můžete i namíchat do nálevu se solí, aby vám to pomohlo a dezinfikovalo a hlavně, jak se konvička používá. Takže jdeme dovnitř. Tak toto je ta konvička. Rinohorn se jmenuje. A já do ní teďka nasypu mořskou sůl. Může být kuchyňská, ale myslím si, že ta mořská, já používám tuto, je lepší. Takže tady k tomu je ještě taková odměrka. Dáte tam... No, já už jsem s tím trošku zahýbala, s tou solí. Tak, no tak to tam dám na dvakrát. Půlka odměrky. No, teda půlka odměrky. Prostě celá odměrka tam má být. V té konvičce já jsem si tam třeba dala někdy i dvě ty odměrky. A teďka tam půjdeme dát vlažnou vodu. Nejlépe je voda převařená, vychládlá, tak abyste si nepopálili nos. Tady vlastně na jedné straně tady ty tyčinky je na naběračka na tu sůl a tady toto je míchátko, takže tím si to hezky zamícháme. Tak. A můžeme jít vyplachovat. Ukážu vám to venku, protože tady je trochu stísněnější prostor. Tak. Tak. Tady mám konvičku už naplněnou a ukážu vám, jakým způsobem si vypláchneme vlastně nos. Nalijeme to do jedné dírky, mírně se předkloníme a tekutina krásně vychází ven, můžeme i mluvit, vůbec to nebolí, je to příjemný a propláchnete si nádherně nos. Necháte to odtéct, můžete i z druhé strany. Kdybyste se trochu víc zaklodili, tak vám to poteče do pusy. Jo, ale je to úplně to příjemný. Tak. Hotovo. Teďka se ještě dovysmrkám. Ale doporučuji ještě smrkat vlastně před tím, když máte, já teďka rýmu nemám, tak mě to nenapadlo. Ale doporučuji vysmrkat se ještě předtím, než si prolijete ten nos, zbavit se prostě těch hlenů, co tam jsou, které jdou vysmrkat a pak udělat ten výplach a smrkat znova. A perfektně si vyčistíte nos. A to je ode mě vše. Můžete si, jak jsem říkala, dát si do nálevu, kromě jenom vody a soli, také přidat šalvěj a dobromysl. Prostě uvaříte si v konvici vodu, uděláte si jakoby čaj z šalvěje a dobromysly, protože ty mají protizánětlivé účinky. A až to schládne, tak to nalijete do konvičky, přidáte odměrku soli, zamícháte a můžete proplachovat. Úžasná věc. Pokud se vám toto video líbilo, sdílejte ho, pokud si myslíte, že by to někomu mohlo pomoct z vašeho okolí, tak to sdílejte se svými kamarády a dejte mi like, budu za to vděčná. Podívejte se ještě dolů pod videem do odkazu, pokud se chcete dozvědět víc o tom, jak si ulevit nebo pomoct a zbavit se úplně vlastně zánětu dutin nebo i předcházet respiračním chorobám, tak si zakupte můj e-book, kde jsou podrobně napsané informace, jak na to. A také tam ještě najdete odkaz na to, kde se dá zakoupit konvička Rinohorn na internetu, ale zakoupíte ji také v lékárně. Je ještě i modrá varianta. Tak se mějte krásně a zatím ahoj.